Čuste lidi, já vás vítám u takový děkovačky za 46 hlednutí a 4 lajky a 2 odběry. Já bych vám chtěl děkovat a bohužel vaše video vyjde tak za 2 týdny, nebo za 1 týden, nebo dneska. A dneska ne, nebo zítra. Tak a čau. A doufám, že nebudete odebírat a budete mě sdílet. Budeme dávat lajky, odběry a hlednutí. A říkejte to dalším lidem, aby se na mě koukalo víc lidí budou, ale jo. Potom bude ještě ten, jak se to jmenuje, Pana Spirit. A potom ještě možná budou jiné jako Binding of Isaac a Super Meat Boy a možná ještě další série. Takže čau.